Ahoj krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video budou zase po dlouhé době spotřebované produkty. Snažila jsem se používat věci, které už jsem měla hrozně dlouho a snažila jsem se teda spotřebovat, takže mám toho dost, konečně. A jako první teda začnu, mám tady skleňující čistící micelární vodu od Nivei, která mi neskutečně vyhovovala, krásně doodličila, nějak mi nedráždila pleť. Jako odličila, co bylo potřeba, taky ty zbytky make-upu a tak. Takže to určitě vzala, doporučuju, ta je dobrá. Pak tu mám Dermacol Aroma Ritual, tady tenhle ten sprchový gel s vůní irské kávy. Ten je úplně božský, ještě mám jedno balení, takže určitě se do něj pustím, protože to nádherně vonil. I tak jako pěkně hydratoval, mi přišlo, že vůbec nevysušoval, takže pro... Takhle na zimu úplně perfektní věc, že to fakt nevysušuje, to je dobré. A krásná vůně. Dál tu mám bylinný šampon s pantenolem od Rioru. Ten byl teda naprosto taky úžasný. Nádherně voněl, tak jako přírodně, jako ne přírodně, ale tak strašně svěže, tak jako čistě, krásně, fakt nádherná vůně. A vlasy po něm byly hrozně hezky lesklý a takový jako nadejchaný, vůbec jako je nezatěžoval, takže pokud máte jemný vlasy, tak tohle určitě šampon pro vás, ten fakt vůbec je nezatížil, ale naopak je spíš tak jako plně byl jaký vzdušný, krásný, takže ten byl určitě úžasný, tenhle šampon doporučuju. Pak tu mám, no, netřeba slov, moje nejoblíbenější sprchový mlíko, no, sprchový gel, to je jedno, od Palmolive zvoní třešňového květu. To je prostě moje stálice, kupuju ho neustále, vždycky na jaro, na léto. To je taková prostě nádherná vůně. Ježiši. Já tu vůni prostě zbožňuju, to je úplně na... To je takový... Taková moje závislost. A pořád se k němu vracím. Mám asi 150 balení. Moje prostě. Dal jsem tady, potřebovala už vyhodit, nebo no vyhodit. Spíš jsem zjistila, že už tam ani jako nic není. A je to tady tenhle ten make-up od Alverde. Tady tenhle ten. Mě strašně vadí. Fuj, ta přírodní vůně, smrad, nevím, to je prostě ta, to tak strašně přírodně smrdí, já to nemám ráda, to tak fakt voní po bylinkách takových těch přírodních, mě to vadí, já prostě mám ráda takový ty umělý vůně, nebo nevím, jsem na ně zvyklá, tohle mi prostě nevoní. A ten make-up, já už, to už strašně dlouho jsem ho nepoužívala, já už ani vlastně nevím, jaký pořádně byl. Vím, že byl krásně světloučký, takže pokud jste fakt hodně byly důlky, tak... Tenhle make-up byl dobrý, já myslím, že i tak jako lehce kryl, že dodal takový jako přirozený docela efekt, že až to ten smrt byl fakt jako dobrý. Takže jako určitě jako pamatuju si, že mi vyhovoval, ale nepoužívala jsem hlavně kvůli tomu smradu, no. Toho jsem vyloženě tak jako skoro spíš vyhodila, ještě by se to dalo použít, to, no, spíš už radši ne. To byl asi můj první make-up, který mi jakože sedl, a byl to make-up, který jsem používala zrovna v době, kdy já jsem měla jako fakt hodně akné, a tohle na to fakt nedoporučuju. Je to teda ten make-up od Essence Soft Touch Muse Make-up, tenhle ten pěnovej, prostě takhle nějak vypadá, to je šílený. Prostě on je takový vlastně suchý, jak je to pěnový, a když to rozetřete na pupínky a já měla po celém čele, po celý bradě, tak vytvořilo to takový vlastně hodně velký mapy kolem těch pupínků, jak byly prostě takový vysušený třeba, tak taková ta odlubující si kůže se absolutně nejvíc zvýraznila. Takže to bylo naprosto příšerně. No, prostě šílenost, já nevím, jak jsem to mohla použít teďka, jako kdyby, když mám akné, tak už aspoň vím, jak ho třeba trošku zakrýt, nebo aby to nebylo taková hrůznost, tak už vím, jak na to, a dřív bych si za to nafackovala, že jsem používala tuhle hrůznost. No jo, byl to asi nejlevnější make-up, stál jenom stovku, že jo, takže jsem ho používala hodněkrát. Myslím, že jsem měla několik balení. Nechápu, nechápu. Jako, on udělal docela pěkný efekt, ale určitě to není nic na akné. Ne, nedoporučuju. Jsou mnohem lepší make-upy za dobrou cenu pořád. Třeba od Rimmel nebo tak.
Pak tady mám moji stálici taky, taky se k tomu pořád vracím, je to Astrid Regenerační Maxi Ochronilu Narty, je ten klasický. Tady už mám zase nový balení, jo. Používám to fakt neustále, krásně hydratuje vždycky přes noc, ráno mám rty úplně v pohodě, pořád to na tom cítím, že tam něco jako mám. Takže ten je dobrý, vidíte, že je fakt veliký, jo, trvá strašně dlouho, než ho spotřebujete, takže fakt vydrží dlouho a za nějakých 40 korun je naprosto úžasný. Tohle jsem taky vyloženě jako vyhodila, protože už to je neskutečně starý. To je asi moje první věc z Avonu a tu jsem si kupovala asi tak před 6 rokama, takže jsem to radši už vyhodila. Ono už tam toho jako taky moc jako není, jo, ale je to taky zdrclý divně. Je to nějaká maska na vlasy, probarvený vlasy, ještě takový z té úplně extra starý řady. Nevím, ty vlasy po ní nebyly nějak hezčí, barva po nich nedržela díl, takže ta byla stejně divná, takže tu nedoporučuju asi. Já nevím, jestli už je dělají, nebo možná v jiném balení asi jo. Pak tu mám deodorant od Rexony, tady tenhle ten, normálně tady v té tubičce. Ten byl dobrý, ten i krásně voněl, k tomu bych se klidně i vrátila, nedělal fleky. Ten, jako s tím jsem byla moc spokojená, takže ten asi si koupím znova, uvidím. Pak tu mám masku na vlasy od Alverde s ibiškem, vlasová, hydratační vlasová kura s aloe vera a ibiškem. Tohle byla úžasná věc, ty vlasy potom byly nádherný, takový jemný, zase teda já mi nevadila, ne, nevadila, se mi nelíbila ta vůně, zase taková ta přírodní, ale vzhledem k tomu, že ta maska je naprosto úžasná, na vlasy vyhladila a krásně se i po ní rozčesávali, tak mi ani ta vůně jako pak už ani nevadila, nepřišla. Je to taková vůně růží spíš a já nemám ráda vůně růží. Což je divný, když je to i ibišek, ale to nevadí. Jinak tuhle kůru určitě doporučím, to je fakt skvělá. Dál tu mám tady ten odličovací pěnový čistící gel od Garnier. Je to tady tahleta zelená řada s těma zrníčkama z hroznu. Taky skvělá věc, odličovalo to pěkně, i příjemná vůně, taková teda jako hodně silná, ale mě to, mě to třeba nevadilo nějak, mě to vůbec nedráždilo, krásně to odličilo, takže k tomu bych se taky klidně jako vrátila, ten je dobrý. Já mám ráda odličováky od Garnieru, neustále střídám furt všechny. Tady mám od GIA okurkový pleťový krém, je to tady tenhle ten byl úplně skvělý na léto, do poslední kapky prostě je spotřebovaný, hezky hydratoval, nebyl mastný, byl takový lehoučký, takže na léto, na jaro byl úplně božský a ta vůně po okurkách, mám ráda vůň okurek, takže tenhle určitě doporučím, ten je dobrý. Dále tu mám Miss Sporty Turbo Dry Top Coat, kterým se taky neustále vracím, už mám asi fakt 10. lahvičku, je to tady ta moje stálice. Bez toho si už nedokážu představit lakování nechtů. Prostě to tak strašně urychlí, pokud chcete fakt vyloženě mít za půl hodiny nalakováno a sucho, abyste něco lehce třeba udělali, jako nemyslím, že s tím půjdete mít nádobí, jo. Ale pokud třeba chcete už na něco šáhnout, tak se k tomu nepřilepíte. Takže tohle mi naprosto ustandilo život a už se bez toho neobejdu, fakt ne. Pak tu mám Labello, tady tenhle ten jelení lujnový balzám, tenhle teda zvoní mentolu a já mám pocit, že ho přestali vyrábět a on je tak skvělej. Prostě takový hezky mentolový, hezky osvěží rty, takže na léto super ví, že vás to tak jako hezky ochladí. Já ho používala minulý rok v zimě, byla mi pak zima, protože to chladilo, takže to nebylo úplně jako nejšťastnější, ale zase to hezky protáhlo. Nevím, hezky to voní a mám pocit, že to fakt už nevyrábí, což je škoda, protože jsem to už nikdy neviděla a je to dobrý, jako krásně to hydratuje, jako všechny Labella, takže škoda, no. Nebo mi ještě, řekněte, jestli to ještě někde teda prodávají, já už jsem to teda fakt nemohla najít, protože jsem si ho chtěla koupit a nemohla si. Pak tu mám Anti-Shadow Eye Cream, je to s chrpou, tady tenhle ten od GIA. Ten byl úplně božský, k tomu se asi vrátím, já mám teďka dva krémy a ty nejsou tak dobrý jako tady tenhle ten. Tady ten je vyloženě takový jako hutnej. Je tam ještě něco? A ještě jsem tam něco vytlačila maličko.
On je takovej prostě takový hutnější, nebo ne hutnější, ale prostě ty, to oční okolí krásně vyhladil, krásně i voní a ono bylo fakt krásně hydratovaný. Tady ty krémy, co mám od Jay, ty nejsou tak dobrý jako tady tenhle ten, takže tomuhle se určitě vrátím, ten byl úplně nejbezvadnější. Už se blížíme ke konci, nebojte. Pak to mám oční kapky Occutane Sensitive, ty používám taky neustále krásně, tak jako osvěží oči, neštípou a zároveň, když máte hodně takový suchý, unavený, tak tohle fakt pomůže, to já používám teda teďka furt. A je to teda i vhodný pro kontaktní čočky, takže i s kontaktníma čočkama si je můžete dát. Pak tu mám micelární vodu od Garnieru, klasika, tu jsem spotřebovala, je to moc veliký. A teď jsem našla asi teda lepší, no, ta od Nivea byla lepší, ještě o trošku, ještě o level. A nad ní ještě byla ta od L'Oréalu, takže nevím, tahle mi asi vyhovovala nejméně ze všech, nevím proč. Mně přijdou všechny stejný, ale vlastně mám nejradši asi tu od L'Oréalu, já nevím proč. Ale prostě to tak prostě cítím, nevím, asi mi dělá nejlíp na pleť. Takže tahle jako dobrý, jo. Předposlední věc, tady mám Original Source Raspberry and Vanilla Shower Gel. Je to tady tenhle ten sprcháč, voní vanilky a ježiš, to tak nádherně voní jako jogurt, nějaký bonbon, nevím, něco sladkého, je to úplně nádherná vůně. Bohužel ta pokožka potom nevoní tak hezky jako v té tubě, tady to, což je škoda, protože by to byla úplně bombastická vůně, ale vůbec to nevoní pak na pokoj, což je mi teda škoda, jako líto, no. Ale jinak jako dobrý, docela hezky hydratoval, mi tak přišlo. No a poslední věc, tady mám intimní gel od Chili, tady tenhle ten a já nevím, tady tenhle je asi pro nějakou citlivou pleť, pro citlivou, nevím, jako nedráždil v pochodě, neměla jsem s ním problém, takže klidně doporučím. No a tohle teda byly všechny věci spotřebované, co se můžu koupit dál, tady v krabici pod postelí s tunou prachu. A něco mi tam vyteklo. Vypadá to nevábně. Nevím. No, tohle teda celý video. Já jsem se vám líbilo, že třeba jsem vám dala zase inspiraci, to si třeba pořídit. Jelikož jsem ty produkty jakože spotřebovala, tak většinou byly dobrý. Protože to, co není dobrý, tak já většinou nedopotřebuju. No, takže spotřebováno je vlastně to, co je dobrý, asi většinou. No, tohle už je teda celý. Mějte se krásně a já se s vámi těším zase u dalšího videa. Ahoj.